Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Vím, že to vypadá jako večer. Ano. Ale máme ráno, v Irsku je naprosto odporné počasí, leje tam, ale Paul se vydal s Tristanem běhat. A Adamek mi zase ukradl, co jsi mi... Ale tak, Adulko, tam to patří? Ano, tam to patří? Ne, nepatří, dáš to mamince? Děkuji, ty jsi šikovný chlapeček. Adamek mi ukradl tady to moje body butter, které si kupuju z Aldi, protože... Jsou tam přidávané ty extrakty z mořské řasy, je to teda mořská kosmetika vyráběná pro Aldi. A jak už jsem vám kdysi ukazovala, že mám i krém od nich, tady ten, už si budu muset koupit nový, protože vidíte, to už je skoro vypotřebovaný. A fakticky si nekupuju žádnou kosmetiku do doby, než je vypotřebovaná. Už jsem se tak rozhodla, protože to je zbytečné, pak se vyhazuje, tak jak jsem kdysi dělala vyhazov té kosmetiky, kterou jsem dostávala na Vánoce, to jste určitě taky viděli to video, kdy jsem to protříďovala a měla jsem nakonec jakoby půlku tašky, kterou jsem vyhodila, takže to už dělám tak, že dokud něco nevypotřebuju, tak to jako nekupuju. Já jsem začala mít, ještě to bylo... Vlastně před tím, než jsme letěli do Česka za dámkem, tak se mi tady na lopatce udělal takové červené místo, které mě svědilo, taková suchá kůže. Já jsem to přikládala pracímu prášku, jo? Jenomže potom se mi udělalo i na boku. Potom se mi to začalo dělat i na druhé straně a taky se mi to začalo dělat tady v jamce. Jo? A úplně jsem si říkala, ty jo, tak co to je? No nic na to nepomáhalo. Věřte tomu nebo ne, normálně jsem to natřela večer. A už druhý den ráno jsem viděla, jak se mi to strašně zlepšilo a teď, když to už natírám, je to asi týden, tak mi to skoro mizí, to na těch zádech téměř zmizelo, to v té jamce, kde mi to teprve začalo, je úplně pryč. Takže to je to, co jsem říkala, já si nemůžu vynachválit tady tu Le Mara kosmetiku hydratační jako z Aldi, takže vám můžu doporučit, vy co bydlíte v Irsku. Jako očividně tam jsou opravdu ty vitamíny a je tam přidávané to shea butter, je tam přidávaná biořasa, takže za mě to je úplně nejlepší. Nevím, co bez tady toho budu dělat, až se jednou odstěhujeme do Česka, protože je úplně skvěle. Tak doporučuji vám, kteří bydlíte v Irsku a chcete vyzkoušet, tak tam mají tady ty body butter a ty krémy. Za mě nejlepší, není to drahé, to body butter stojí 5 euro, myslím 4,99. A ten krém si nejsem jistá, teď nechci kecat, jo, ale prostě není to tak drahé, takže běžte do Aldi. Zase jsem udělala reklamu Aldi. Bych měla za to být placena, protože jako tolik reklamy, co já udělám Aldi, to snad neudělá nikdo za celý život. Tam my odjíždíme do města, sice je venku příšerné počasí, dneska tam teda má pršet úplně celý den, včera aspoň jako přestalo odpoledne, ale dneska nemá. Každopádně my musíme jít do města, protože jdeme něco vrátit. Paul s Adámkem už jsou v autě a já samozřejmě zberu kočár s taškou a nezbytnostma. No, ale nebudem tam dlouho, protože je tam tak škaredě a ani se mi jako upřímně do města vůbec nechce, no ale musíme. Dneska k večeru si budem telefonovat i s našima, takže se těším, že se zase uvidíme, že Adámek uvidí babičku a dědu. Tak se na to podívejte, hnusně leje. Adámek už je v autě a já se jdu rychle schovat do auta, protože hnusně prší. From the other side. Didn't know it is from the other side. Paul! Paul mi tady drží a Paul, open the door. Camera will get damaged. Tak, já jsem v autě. A dělka? A ti dělá? Musím mu koupit gumáčky. Už jsem se dívala u nás v práci. Máme tam gumáčky pro chlapečky, ale zatím jenom jeden styl. A pokud si dobře pamatuju, tak vždycky máme alespoň 3 nebo 4 druhy na výběr. Takže to teprve začalo přicházet. Jsem se nechtěla uspěchat s tím, že bych mu koupila gumáčky, kdyby tam pak třeba byly ještě hezčí. Takže... Uvidím tento víkend, protože zítra pracuju, tak se mrknu. Adámku, nespí. Nespí. Já vím, že víš, že se na tebe dívám. Tebe se chce smát. Nespí. Adulo. Nespí.
selfie, za chvilku vystupujem. Yum, yum. One jumped into the pool, where it was nice and cool. Now there are four speckled frogs. Yum, yum. Padulko sat on a speckled frog. He is so sleepy. Yum, yum. One jumped into the pool, where it was nice and cool. Now there are three speckled frogs. Yum, yum. Tak pozor, našli jsme tady novou věc, formuli, ta tady nebyla minule. Takže Adámek jde na formuli. Aha, tak to asi nefunguje. Adulko, to asi nefunguje. Yeah, so leave him in and I go to toilet. Tak Adámek si může takto řídit, aspoň mamka jde na záchod, jo Adulko? Dělej tutut, tutut. Aha. Ne, to nefunguje. My se jdeme za Dámkem podívat tady do Primarku. Tady je takový malý Primark, jako docela o ničem, ale tak žádulko. Tak se mrknem, co tady mají. Docela pěkné svetry. V různých barvách, bundy. Mě už tady mají normálně vánoční svetry, jakože nechápu. Máme říjen a tady už jsou vánoční svetry v Primarku. Radši odcházíme za Dámkem, ani jsme se tady pořádně nepodívali, protože já tady ten Primark fakt nemám ráda. On je strašně malý, je to tady všechno jako popřeházené a tak jakože nezorganizované, takže se s tady radši dereme a taťka už by měl určitě být v konce, protože šel koupit kafe. A taťka už je tady a vůbec nás nevidí. Paul. Nepoznal nás. Děkuji. Jdeme jenom mrknout tady do obchodu, mají tady dekorace na Halloween. Přesně něco... Oh, yeah. Něco takového jsem hledala, ale tak teďka už to nebudeme kupovat. Když už máme tu dekoraci udělanou, ale já jsem přesně hledala něco takového, jako co mají tady z druhé strany. Yeah, it is, yeah. But look, we have already decoration done. Adámek má poslední dvě balení mlíka, takže já mu tady jdu koupit mlíko. Mají tady v akci HIP dvě krabice za 12,50. Takže... A ten, co kupuju já, teda stojí ta trojka 7,49, ale třeba dvojka od 6 měsíců stojí 11 euro bez jednoho centu. No takže my vezmeme dvě trojky a asi zaplatíme teda 12,50. Mají tady v akci tu kosmetiku Child's Farm, co používám pro Adámka, takže jsem mu zase vzala šampon a taky tady ten krém. No a jako správná žena svého muže, já vyberu, co potřebuju a on to jde zaplatit, takže máme to dobře nastavené, doufám, že to je u vás taky tak. Už jsme na cestě domů, byli jsme tady hodinu, nebo něco přes hodinu, asi hodinu 15 minut, protože je fakt hnusně, tak se mi tady ani nechce nějak zůstávat. Adámek je taky unavený, přijede domů, dostane oběd a půjde spinkat. No a já chci jenom říct, že teda, co jsme mu koupili, ten HIP, tak to bylo v akci. Dva HIPy, teda za 12,50 euro. Ano, Adulko, už jedeme domů. No a ten krém a šampon, já jsem si myslela, že stojí 5,29, ale to bylo ještě před slevou, takže stál 3,96 €. Takže úplně super, koupili jsme to do zásoby. Ten krém už mu pomalu dochází a šamponu ještě má dost, ale tak to se oplatí, že jo? Takže máme do zásoby a Adámek už je unavený, vidíte ho. Si myslím, že on možná i usne. I think he's going to actually fall asleep in a car. Takže si myslím, že usne v autě. My si říkali, že se podíváme, jestli tam jsou nějaké knížky s bagrama, takže bychom mu vzali. No, nenašli jsme nic jiného, než teda tady to. A
uvidím, jestli se mu to bude líbit nebo ne. Nebyla to drahá knížka, stála 3,99 €. No a má tady jakoby různé stroje, tady když se to zmačkne, tak to vydává zvuk, tak například. Najdeme je, kde jsou? Tady jsou, že, Adámku? To je super. So cat's inside. Trying to put Adam to sleep. He doesn't want to sleep. Stressing. Yeah, so while she's doing her motherly thing, I'm gonna show you what I'm doing here for Cat. So we have here, got some smoked pancetta. Try to make it nice and crispy. Like that. It's about right now, so I'll drop the temperature on that. Got some cream. Just gonna make kind of like a garlic cream sauce with the pancetta. I'm going to stuff these things here. Bits of ham in around that. Okay, so I have the potatoes out of the oven around an hour. I'll just cut little slits in them there, you can see that. So I'm gonna stuff each of those slits with a mixture of the ham here, some cheese, some different type of ham, and some chorizo. Once that's stuffed inside there, what I'm gonna do is I have loads of time because they're still roasting hot. What I'm gonna do is I'm gonna top this pancetta in here. Pop it into the cream here, make a bit of a pancetta garlic cream sauce. I pour that sauce on top of our filled potatoes and then top it up with some a mixture of cheese. Throw it back in the oven at 200 for about 20 minutes. This isn't my recipe, it's something I've seen on Facebook, so we'll see how it goes. Nice here. So cat's up. Little baby didn't sleep at all. No, Domek nespal. Okay, dal jsem tam s ním asi hodinu a nic. So I got you two potatoes, I'm gonna finish the rest of them off. We have a hungry one here. Tady, can I have this one? Yeah, of course, yes, I have to do. Here we have our loaded potatoes. Good to go into the oven. I'm just gonna pour this sauce over it. Yum skis. And then bake it. And that will be our unhealthy lunch. Tak přesto, že jsem se pokoušela Adámka uspat hodinu, tak nespal, ale je strašně unavený, on totiž v autě usínal, jakože fakt usínal, ale já jsem ho nenechala spát, protože jsme byli kousek od baráku, takže jsem chtěla, aby se vyspal doma, no ale doma už nezaspal, takže dneska se máme bavit s našima na Skypeu, tak si moc nemyslím, že bude v náladě. Za celou dobu tady celou dobu křičí, když mu tam dám helikoptéru a teda tady to má rád taky. Podívej, Adámku, co tam je? Je. Co tam je? A vlak? Vlak? Vlak jede. Tak. Je. Ano, a Trista na tom stojí. Je. Vlak jede. Je. Ano. A co tam dáme dál, Adulko? Ano, tany. Helikoptéra. Je. A auto. Je. Auto. Je. Ano. Tak, auto je tam. Zmáčknem auto. A helikoptéru. Teda, to je super, že? A teďka budeš jezdit s tím? Jsi zjistil, že to jede. Aha, tak myslím si, že máme vyřešeno. Bude vytahovat večeři, kterou udělal dneska v jeho znění, plněné brambory. Se na to těším. Oh my god. Oh my god. Takže tady to všecko je sýr, brambory plněné sýrem, slaninou.
Určitě to znáte, že jste to viděli na internetu, ale tak teda toto je nádhera. Yeah. What do you want? I want the big one. I want. Are we recording here? Yeah. Okay. Well, I would say this one, okay, but you want that one? Come on. Oh, takže asi vybírám ten největší. A tam je vlastně i smetana. Is there cream? Yeah, it's like a cream sauce. Aha, vlastně ne, tak to není sýr, to je smetanová omáčka. It's not a cheese, is it? It's like cream sauce. Yeah, it's like a cream sauce, right? Because I said at the start that it is cream, or that it is, you know what? I thought it's cheese. Paul říkal, že to není jedno z nejzdravších jídel, ale já si myslím, že... Já si myslím, že brambory zdravé jsou. Potatoes are healthy, Paul. That's the only thing, right? Oh well, cream is healthy as well. Normálně nemůžu se na to dočkat. Podívejte na to. The sauce didn't come out the way it was meant to, normálně takový krásný plněný brambor. Mám to. Jak se z toho kouří. Doufám, že na to máte všichni stejnou chuť jako já. It's Bobby Rawson, is it? Mm-hmm. Bobby? Mm. Yum. Can I get more sauce? This sauce is really nice. Oh, really? Do you like it? Mm. It didn't come out the way it was meant to come out. Mm. Is it nice? Mm. All right. It didn't come out the way it was meant to come out, but yeah. Very nice. Okay. Takže já si objednávám ještě vidělmačky, protože to je strašně dobré. Give me more sauce, pásky. My jsme po jídle a teď teda papa i Adámek a musím říct, že tak jak nechtěl dneska moc papat, tak tady to jako mu jede velmi. Ano, otvíráš krásně pusinku, že? To je dobrotka, to taťka udělal dobrotu. Ano, máš knihu, výborně. Takže jako i Adámkovi to jede. No, vynikající to je, já jsem měla jeden ten brambor a jsem teda narvaná, zítra si vezmu jeden i do práce a pak budu mít jeden na večeři. Protože teda je to vynikající, tak mě to vůbec nevadí, že vlastně to budu jíst v podstatě dva dny. Dobrota to je. Moc se to taťkovi povedlo, že Adulko? Tak. To je dobrotka. Mňam, mňam, mňam. Že? Myslím si, že nebudeme mít problém to všechno tady hezky spapat. Chceš ještě? Tak, výborně. No honem zkus. Ještě tam máš? Ano. Mňam, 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 to je šikovný chlapeček. Tak, pořádně to oblížni. Tak. On ti tam ještě na to nabrát? No už není, já ti musím nabrat, puč. Máš zaplou kameru. Vítám babi, je? Adi. Je.
Jo, ale nevidíme, že tohle. Ahoj. Ale Miláčku. Je. Je tam. Ahoj. Babi? Ne. Ne, zase ne. To je baba. To je baba from our parents. Je baba. Ale nedávej tam prstíček. Takšu? Ne. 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 Baba. Jsme se s Adámkem dobavili s babičkou a s dědou. Dneska to bylo jenom asi tak na 5 minut, protože z bílých 50 minut jsme se snažili spojit. Dneska ten Skype nějak blbnul. Takže za těch jako 50 minut Adámek se stal protivným a chce se mu hlavně spinkat, protože nespal celý den. No, takže se jde teď koupat a půjde spinkat. A já jdu připravovat Adámkovi na zítra oběd. Bude mít tady to hovězí maso mleté. Budu mu dělat takovou v podstatě špagety bolognese a koupila jsem, nebo Paul mu koupil v Tesku, jak jsme byli, tady tu rajčatovou omáčku vyrobenou 100% ze 100% italských rajčat a je to teda italský produkt. Byla dost drahá, musím říct, jo, tady to je toho 380 gramů, nebo 400 gramů, 380 ml stálo přes 3 eura. No ale protože je tam přes 70% opravdu jako rajčat, 71% rajčat a rajčatového koncentrátu 14%, cibule, bazalka 2% a přírodní chutě, nejsou tam žádné dochucovadla, tak jsem to koupila, protože to má Adámek na zítra na oběd. Samozřejmě asi to nesní všechno, ale já mu to jdu připravit. Takže jdu na to. Jsme na konci videa, máme teprve 9:30, ale já už se chystám do Hajan, protože jdu zítra ráno do práce. No a Paul ten se teď koupe, Adámek už dávno spinka, takže já doufám, že jste si dnešní vlog užili. Pokud se vám video líbilo, tak určitě budeme rádi, když dáte like. No a můžete nás taky začít sledovat jinde než na YouTube, a to na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo taky v informacích tohoto kanálu. Ještě jednou moc děkujeme všem, kteří se na dnešní video podívali. No a já jdu do Hajan, protože je na čase. Mějte se moc krásně, užijte si zbytek dne, večera a uvidíme se spolu zase u příštího videa. Tak ahoj.